kapsách, už asfalt, 12-13 kaprů, první den, dneska se polet, šupináč, 96, 18,2 kilo, takže přišel tenhle nádherný lisec, myslím si, že bude mít těch 18 taky minimálně, ještě jsem mu nevážil, a je to fakt pecka. Jsem ochladil a přišel tady krasavec, 14,2 kilo, super, nádherná jibka, dolávačka trvala dost dlouho, pěkně se mě vodil, super.